Určitě jste přišli o hodně, ale díky Bohu, že jste přišli teď. Haleluja, že to je úžasný, nádherný s Ježíšem tady. Ale fakt je to, děkuju, že přijeli z Kladna, děkuju, že jste přijeli z Kroměříže s námi být. To je tak drahý vidět ty dary, jak rostou a rozvíjí a jak ta tvořivost Boží se uvolňuje, protože Pán chce, aby všechny tyhle ty věci byly lepší a lepší. A my nesoupeříme se světem, ale my chceme pro Boha dělat excelentní věci. Haleluja. Je napsáno, že když přijela královna ze Sáby za Šalamounem a viděla jeho služebníky a jeho chrám a prostě jeho dům a jak oni byli oblečeni a jakým způsobem to tam fungovalo, tak říkala, prostě to předčilo mnohonásobně to, co jsem slyšela. Haleluja. A to je to, co Pán chce v církvi, aby jeho excelentní duch Boží, duch slávy, takovýmhle způsobem tady pracoval, aby naše životy zrály a rostly. A to vyžaduje prostě plný soustředění na vedení Duchem Svatým a na tyhle ty boží věci, o kterých dneska slyšíme. Takže pojďme se podívat Efeským 1. kapitola. Co říká apoštol Pavel? Máme? Pavel, 1. verš, 1.1 Efeským. Pavel podle Boží vůle apoštol Ježíše Krista, svatým, kteří jsou v Efezu a věrným v Kristu Ježíši, i těm, kteří jsou v Čechách a na Moravě. Amen. Milost vám a pokoj od Boha, našeho Otce a od Pána Ježíše Krista. Haleluja. Jsem rád, že jsme byli loňský rok v Efezu, že jo, Vojtěchu? Byl to úžasný zážitek být na místě, kde kázal apoštol Jan, apoštol Pavel a tak. Byla tam církev Ježíše Krista před 2000 lety. Bylo to dobrý navštívit ty místa, kde se Boží slovo rozšířilo do Asie. A je vždycky něco zvláštního na tom, když se podíváme do historie a vidíme, že tam jsou ty verše z Bible zhmotněný, tak jako, že? A bylo to úžasné tam vidět spousta pastorů a bratrů z celého Ruska, z celého světa, kteří věří Bohu a kteří pracují ve víře evangelia. Takže půjdeme dál a půjdeme dopředu. Co dál říká apoštol? Požehnaný buď Bůh a Otec našeho Pána, verš 3, Ježíše Krista, který nás požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu. Poněvadž nás v něm vyvolil před založením světa, abychom před jeho tváří byli svatí a bezúhonní v lásce. Podle zalíbení své vůle nás předurčil k přijetí za své syny skrze Ježíše Krista, ke chvále slávy své milosti, kterou nás poctil v tom milovaném. Haleluja. V něm máme skrze jeho krev vykoupení, totiž odpuštění hříchů podle bohatství jeho milosti, kterou k nám rozhojnil ve vší moudrosti a prozíravosti. Když nám podle svého zalíbení, o němž rozhodl sám v sobě, oznámil tajemství své vůle, aby v uspořádání plnosti časů shromáždil pod jednu hlavu v Kristu všechno, co je v nebesích i na zemi, v něm, ve kterém jsme se také stali dědici, když jsme byli předurčeni podle předsevzetí toho, který působí všechno podle rozhodnutí své vůle, abychom tu my, kteří od dřívějška máme naději v Kristu, byli ke chvále jeho slávy. Amen. A pak se tady mluví o označení duchem, v němž jste i vy, kteří jste vyslechli slovo pravdy, totiž evangelium svého spasení a uvěřili mu, byli označeni zaslíbeným Duchem Svatým, jenž je zárukou našeho dědictví až do vykoupení toho, co jim bylo získáno ke chvále jeho slávy. Haleluja, sláva Pánu. Tady je několik věcí, důležitých věcí, které vidím, že potřebujeme v sobě mít ukotvené. A to je za prvé, že Bůh nás
miluje, že nám přeje to nejlepší, milost a pokoj. Jeho milost nás zmocňuje žít ten nový život. Jeho milost nás zmocňuje žít v roce 2013 ten nejlepší život, který můžeme mít. Haleluja. My už nemusíme o nic žebrat a žadonit. Nemusíme volat, Bože, dej mi to. Protože tady je napsáno, že nás, verš 3, požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu. Takže naše práce, náš úkol je být v Kristu. Být v těle Kristově. Mít to vědomí, že jsem v Kristu. Haleluja. Vy, kteří jste přijali Pána nedávno, potřebujete se v tom ukotvit. Já jsem nové stvoření v Kristu Ježíši. Haleluja. V něm jsem dostal všechno, protože on mě vyvolil, abych ještě před založením světa, ještě než jsme stačili zhřešit, ještě než jsme stačili jít někam po své cestě, tak on už nás zavolal, vyvolil, aby jsme přijali Pána Ježíše a aby jsme dostali tu milost. A tady je napsáno, že jsme dostali veškerá duchovní požehnání a do toho je zahrnuto uzdravení, vysvobození, zaopatření. Haleluja. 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 A k tomu potřebujeme ducha zjevení a moudrosti, jak říká apoštol Pavel, a za to se modlí, aby byly otevřeny oči našeho vnitřního člověka, aby jsme viděli, co jsme dostali, aby jsme v tom mohli chodit. To je Boží plán a Boží vůle, aby jsme chodili ve zdraví a v zaopatření, aby jsme mohli žehnat druhé, aby jsme se mohli modlit za nemocné a aby jsme mohli prostě žít naplno ten tvořivý, plodný život. Haleluja. Já věřím, že teďka ten čas je rok růstu, čas růstu, kdy Pán chce, aby jsme rostli v tom, jak pro Boha chodíme, jak v něm žijeme. Jestli něco děláme, jestli chvála hraje, tak má v tom růst. Jestli my kážeme, máme v tom růst. Jestli my pracujeme v nějaké firmě, máme v tom růst. A v čem můžeme všichni růst? V lásce, v lepší komunikaci. A v tom všem můžeme se povzbuzovat a růst v tom. Haleluja. My nezůstáváme ve starých kolejích roku 2012, že? Ale jdeme do nových věcí s Bohem. Hloubš a ve větší excelenci a ve větší milosti. Haleluja. Protože už jsme všechno obdrželi. Díky, Pane, za to. A navíc jsme označení jeho duchem. On je zárukou našeho dědictví. Se těšíme na nebe, ale nejsme tady jenom, aby jsme to přežili. Máme tady žít, aby jeho sláva na nás byla vidět. Nádherný život. Haleluja. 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 Díky tobě, Pane. Díky, Pane. Pojďme se modlit. Pojďme říct, Pane, děkuji ti, že jsi mě požehnal veškerým duchovním požehnáním v nebeských věcech v Kristu. A já jsem v Kristu. A já jsem nové stvoření. Já jsem požehnaný. A já jsem taky požehnáním. Ve jménu Pána Ježíše. A já jsem dědic Boží. Já jsem někdo. Já jsem Boží dítě. Já jsem Boží dítě. Já jsem Boží dědic. Haleluja. Haleluja.